šestý díl Hello Neighbor. Cože? Zdravím všechny, moje jméno je Hendis, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme stej díl z téhle série. Nehrajeme hru, protože řekl jsem si, sakra, stej díl, 100 dílů na jednu hru, která by se dala natočit během třeba 5 dílů. Zaostři mě, hej, já jsem tady. 100 dílů prostě na jednu jedinou hru, která ze mě vlastně udělala to, co jsem. Dala mi jméno na tohle z tom YouTube, vyhoupla mě na vrchol a díky téhle hře jsem vlastně za jeden rok se dostal z nuly na 200 000 odběratelů. Ano, přesně tak, dneska, respektive pro vás včera, jsem přesáhl 200 000 odběratelů, jo. Je to strašně hustý, bude takový menší poděkováníčko pro vás samozřejmě chystám, ale chystám, jo, je to ve věcích přípravy. Každopádně, o čem bude tohle video, o čem bude stej díl Hello Neighbor, když tady nebudeme hrát a nebudeme rozebírat žádnou teorii, o čem teda? Chtěl bych víceméně zrekapitulovat celý ten průběh natáčení, říct si nějaký vtipný momenty a takhle, hele. Strašně dechberoucí věc je, že jasný, mám z té hry na kanále asi 112 videí, když budu počítat i livestream a takhle, ale nepípej mobilku. Polovina všech zhlédnutí na tomhle kanále je jenom na téhle hře. Polovina zhlédnutí je prostě na téhle sérii, což je prostě šílený. Je tady spoustu videí přes 250 000 zhlédnutí, jsou tady desítky videí z téhle série, které mají přes 100 000 zhlédnutí a prostě jednoduše to byla série tohohle z toho kanálu. Pokud si říkáte, že Hendiáku, budeš pokračovat v té hře nebo ne, co bych v té hře měl dělat? Už takhle jsem měl problém vymyslet pro vás obsah, abychom se k tomuhle z tomu z týmu dílu dostali, protože jsem si řekl, hej, hecnu to, dám stej díl Hello Neighbor a zítra se dozvíte o mém konci na YouTube. Zítra 15:30, dejte si zvoneček, ať vám to neuteče. Zítra se dozvíte, proč a jak končím na YouTube. Prostě dotáhli jsme to do stýho dílu, já všem, co jsou tady se mnou, děkuju, ať už těm, co jsou tady od prvního dílu, nebo ty, co jsou tady od tohohle videa, čau, zdravím, dej odběr. Road to 300 000, cože? Každopádně, třeba první díl jsem natočil jenom proto, že jsem viděl u Toma tu hru a pak jsem to viděl u Baxa a pak jsem to viděl i v zahraničí a prostě viděl jsem, že ta hra je zajímavá. Ten koncept hry je zajímavý a myslel jsem si, že to bude taková hororová hra, která by mě možná i mohla sednout, protože jak už víte, tak já horor úplně nesnáším. Vůbec mi to není příjemný, přijde mi to úplně stupidní, debilní a myslel jsem si, že tohle bude pro mě a taky že jo, Alfa jednička byla naprosto geniální a takový menší fun fact, proč je ten díl celý s touhletou geniální přilbičkou. Tadle přilba a tadyhle ty brejličky zahájily sérii Hello Neighbor. Přesně tak. Tahle výbava byla v prvním díle a možná si říkáte proč? Prostě proč jsem si to vzal na sebe? Já jsem třeba natáčel půl hodiny a pak mi došlo, že jsem nenahrával audio. Tak jsem, nebo to mi došlo až při editu, jo. Ale byla tam menší zápletka, že jsem se prostě nějak lekl a řekl jsem si, hele, já si vezmu anti-lekací výbavu nebo něco v tom smyslu. Nakonec jsem to sestříhal tak strašně zvláštně, že to působí, jako kdyby to tak bylo myšlení od začátku, to nebylo, hele. Tak, pak byl druhý díl, ten byl asi měsíc na to a to bylo s Romanem. Prostě jsem si řekl, hele, máme tady Alfu dvojku, aby to bylo zajímavější, tak si přizvu hosta a prostě máme to vysmažený. Pak nastoupil třetí díl, což byla Alfa trojka, s který jsem ani nedělal normální let's play, protože ta hra se mně vůbec nelíbila, ta verze byla totálně debilní. A tak jsem z toho natočil spíš průzkum mimo mapu, co tam je prostě za secrety a co tam není, že jo. No a potom třeba pár měsíců až na to, jo, někdy v dubnu, myslím si, že 28. nebo 9. dubna,
jsem natočil Alfu 4. Čtvrtý díl byl z Alfy 4. A ta už byla, to byla obří verze, takže už jsem z toho smažil videa, hele jo. Řekl jsem si, ty vole, ten první díl z Alfy 4 bude dobrý, tak se s ním začnu stříhat. Stříhal jsem se s ním docela hodně a pak když jsem viděl, že ten edit vůbec nemá smysl, tak v tenhle moment, 20. nevím kolikátýho dubna, díky tomuhle videu jsem zanevřel nad editem. Zanevřel jsem nad editem, řekl si, ty vole, seru na to, budu továrna na videa a prostě nebudu to stříhat nějak extrémně, jo. Čím dál jsem šel, tím víc jsem lenivěl, jo. Předtím jsem tam dával do pozadí hudbu, prostě malinko jsem to stříhal. Pak už jsem měl prostě udělaný templatey a teďka videa dělám tak, že zapnu OBSko, vypnu OBSko a video jde rovnou na YouTube. Prostě nulová kreativita. Což zítra v 15.30, čekujte kanál, dozvíte se víc, hele. A pak jsem natočil teda další video, to už bylo nestříhaný a mělo větší úspěch, tak jsem si řekl, hej, budu dál točit a zkusím dělat to, co tady u nás nikdo nedělá, zkusím hledat secrety, protože ta hra vypadala božsky, vypadalo to slibně, že prostě dostaneme geniální hru, což jsme nedostali, bohužel. A pak nastoupilo, teďka nevím, šestý díl, kde jsme rozluštili, že hra vyjde na Xbox One a to video bezdůvodně dostalo totální hype. Dostalo se do trendu, bylo to moje první video v trendech. Mělo během pár dnů 100 000 zhlédnutí a tak jsem si řekl, kamaráde, toho využiju. Jel jsem minimálně 2 Hello Neighbor videa denně. Prostě co video, to 100-200 000 zhlédnutí, desítky tisíc lajků tam byly na videích a měl jsem rekord, že za posledních 48 hodin jsem měl skoro 1 000 000 zhlédnutí. To teďka mám za 2 týdny natáčení. To mám teďka za 2 týdny natáčení. Já jsem předtím vydával tak moc videa, nebo takhle, vydával jsem je stejně jako teďka, ale byl okolo nich takovej hype, že prostě co hodina to třeba 60 000 zhlédnutí. To mám teďka za den. Jo, předtím byl tady Fíla z Blindboxu a prostě čekovali jsme, jak rostly ty odběry, to byl prostě co vteřina to odběr. Za jeden týden asi 30 000 odběratelů, za jeden měsíc 50 000 nových odběrů. Strašně se to díky téhle hře kanál hypnul, udělal jsem si jméno na YouTube a dokonce jsem i Hello Neighbor implementoval do svého merče, by the way, odkaz na merch máte tady někde v kartičce. Hello Neighbor už je posledních pár kusů a už se nebudou vyrábět, protože Hello Neighbor je mrtvý, stejně jako tahle série. A prostě tahle hra neskutečně nakopla kanál a řekl jsem si, hej, budu to točit dál, má to views, lidi to baví, ale o čem, že jo? Tak prostě třeba pak měsíc byla pauza, ačkoliv jsem to dělal nerad, tak měsíc byla pauza. A pak vyšla nová verze, takže jsem zase smažil. A dal jsem si prostě předsevzetí dotáhnout do té epizody, jo. Prostě jsem si dal předsevzetí dotáhnout to do té epizody. Původně jsem to chtěl dotáhnout do 111. nebo do 123. Ale to už by fakt nebylo prostě o čem dělat videa. To už bych fakt musel dělat to, co jsem díky bohu nikdy neudělal. Natahovat videa. Uměle natahovat a prodlužovat videa. Ačkoliv se to strašně mockrát zdálo. Já jsem to fakt nikdy nenatahoval úmyslně. Já jsem to natahoval tak, že prostě jsem se zbytečně moc rozkecal a nakonec to vypadalo, že to natahuju úmyslně, jo. Já jsem snad nikdy v životě nenatáhl video úmyslně a když už, tak jsem nakonec dal třeba černou obrazovku, Lenny face a haha 10 minut. Ale jako let's play jako takovej jsem nikdy úmyslně nenatáhl, hele. Další věc, speciál za 50 000 odběratelů, což mělo být původně speciál za 30 nebo 20, ale rostlo to tak rychle, že jsem to nestihl. Hello Neighbor Song. Hello Neighbor Song, který má dneska přes 47 000 lajků a 2,5 milionu zhlédnutí. Bylo to 7. nejsledovanější český video roku 2017. A co se týče youtuberů, tak to bylo 3. nejsledovanější video. Jakoby od youtuberů, že jo? Pak tam byly nějaký reklamy, prostě interpreti a takhle. Takže prostě Hello Neighbor mi udělalo jméno tady na téhle scéně a ačkoliv to říkám nerad, tak
nebo naopak to říkám možná rád. Tohle je poslední video ohledně téhle hry, jo. Takže 97. nebo už nevím ani kolikátý prostě let's play klasickýho hledání secretů, teorií, to už se na tomhle kanále prostě jednoduše nedočkáte. Neříkám, že ještě někdy neudělám video z Hello Neighbor, ale třeba za půl roku, za rok, prostě si zavzpomínat jednorázově, prostě udělat video. Série je u konce, série je over, s tím dílem to zakončuju a nečekejte žádnej další díl. Když už, tak to prostě budou jenom funny momenty, zavzpomínat si na tu hru a prostě tak, hele. Takže díky moc, že jste tady se mnou v průběhu těch 100 dílů byli. Byla to cesta od předminulýho listopadu od roku 2016 až doteď. Takže fakt, díky moc lidi, že jste tady se mnou byli. Ať už jste si říkali cokoliv o téhle sérii, tak nikdo mi nezapře, že to byl můj nejdelší projekt, že to byla moje nejdelší série. Nikdy jsem neudělal z ničeho víc jak 20 dílů, na to už udělat 100 posraných dílů, ty vole. To je prostě šílený. Díky moc, že jste tady byli, vím, tohle to. Pravděpodobně jste čekali, že z té díl bude nějaký speciál, gameplay, let's play s někým, o něčem. Já jsem to chtěl prostě udělat jako takovou rekapitulaci Hello Neighbor. Ještě si tady chci vypíchnout jednu věc, že jste byli natolik šílený, že jste do asi 11 hodin dali na jednom videu 25 000 lajků, což je šílený. Fakt prostě éra Hello Neighbor byla naprosto šílená. Budu na to strašně moc rád vzpomínat, jo. A tady to asi utneme. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, mrzněte like, napište komentář, sdílejte videjko. Zítra v 15.30 na tomhle kanále se dozvíte o mým konci na YouTube. No nic, vy se mějte krásně, uvidíme se teda zítra v 15.30 a zatím čahoj.